No, chvilku čas, tak jsem si říkal, že bych mohl zase něco natočit. Dneska se chci podívat na docela důležitou věc, a to je, kolik stojí elektrika z baterek, jo. A vycházejí mi z toho docela děsivý čísla. Takže prostě ta představa, že si tu elektriku vyrobím, dám si ji do baterek a pak si ji z těch baterek vyndám a ono mě to nic nestojí, tak to je trošičku lichá, protože já tu baterku opotřebovávám. A to opotřebení té baterky není úplně malá částka, co se týče peněz, jo? Ona ta elektrika zadarmo je v některých případech dražší, než když si ji koupíte jako od ČEZu, jo? Nebo od nějakého jiného prostě dodavatele elektriky, to už je jedno. Já jsem se rozhodl, že to zkusím srovnat na baterkách, které jsou stejné. Prostě řekl jsem si, bude to 60 Ah, 12 V. Základní baterka, kterou člověk sežene ale ve všech provedeních, což je docela dobrý, takže já můžu snadno porovnávat ceny. Jo? Ta baterka prostě v sobě udrží nějakých 0,7 kWh. Jo? A teďka, pokud je to olověná baterka, tak já ji můžu vybít na 50%, jo? To znamená, že já prostě na jedno nabití a vybití na ní využiju 0,35-0,36 kWh a tohle to můžu udělat na nějaký počet cyklů, kdy se mi garantuje, že ta baterka to přežije. Ona ve skutečnosti vydrží trošičku víc, protože ten počet cyklů na životnost je, myslím, bývá udávaný na 80% kapacity, jo? Ale ono to s ní může jít pak rychle z kopce, takže já prostě teďka momentálně počítám s tím, že to je věc, kterou mám zaručenou, jo? Na to si počítám, kolik mě to stojí. No, a já pokud bych to dělal každý den tu baterku vybil a každý den tu baterku nabil, tak by mě autobaterka nevydržela ani rok. Vydržela by mi prostě, já nevím, 9 měsíců nebo něco takového a bylo by v uvozovkách po ní. Ona samozřejmě vydrží asi díl, ale jako počítám tenhle ten základ, který je jakoby garantovaný tou životností. Teďka OK, autobaterka to teda není zrovna dobrý nápad, jo? Pokud bych použil trakční olověnou baterku, tak ta těch cyklů vydrží víc. Já jsem koukal na Vartu a ta prostě má vydržet 800 cyklů. A to znamená, že pokud bych to dělal každý den, tak už by mi vydržela 2 roky. Ale pořád, jako ten poměr cena výkon není jako úplně dobrý. No a zkusil jsem samozřejmě i litiovou baterku, přímo určenou na soláry, ta těch cyklů má asi 3000 a litiová navíc jde ještě vybít na 20%, jde z ní použít 80% kapacity. To znamená, že ona za ten jeden cyklus z těch 0,7 kWh mi jako dá víc než ty olověné baterky. Jo. Ta autobaterie stojí asi 1500, ta trakční baterie stojí asi 4000 a ta litiová stojí dvakrát tolik, ta stojí 8000. Jo. A teď si řekneš, no jo ty vole, ale prostě ta baterka je drahá, proč já bych si kupoval tak drahé baterky? No jenže ono ve skutečnosti, když vypočítáš, kolik tě stojí uložení ty energie, tak zjistíš, že uložení energie do autobaterie tady v tom případě stojí 17 korun za kWh, jo? 17 korun, ale to je ještě dražší než prostě vládou regulovaná cena, jo? To nedává žádný smysl. Trakční baterie AGM, tak tam to stojí 13 korun za Jo. kWh. Pořád je to jako hodně, ale vydrží ti aspoň díl, když ji jako chceš takhle používat, jo? Teďka, když použiju tu litiovou, tak je to 4,50 za kWh. Já samozřejmě tady počítám s tím, jako by mi ta baterka odešla na konci té životnosti, což není pravda, na konci té životnosti ta baterka by měla mít ještě nějakou zbytkovou kapacitu a můžu jako počítat s tím, že využiju tu baterku třeba na trojnásobek, možná. Jo, to znamená, že ta cena v té litiový mi klesne docela, protože tam už jsem v nějakých třeba 2 korunách za kWh, což je jakože OK. U těch olověných pořád jako se to nevyplatí, pořád je lepší jako ty baterky, místo toho, aby je člověk cykloval, tak je prostě pořád lepší, pokud nesvítí sluníčko, tak brát elektriku ze sítě.
Jo. Tady v tom, když já tohle to spočítám, tak to je jenom to, co jsem odebral z té baterky. Ale další problém tohohle toho systému je, že jestliže já to odebírám v DC, tak to skutečně platí. Jestliže já chci ovšem střídač a chci střídač sinusovej, tak ten střídač sinusovej má účinnost třeba 80%. Když odeberu kWh v ACčku, tak mě to spálí 1,25 kWh z baterky. No, takže v tuhle tu chvíli já na jedné straně životnost baterky mi tu cenu jako snižuje dolů a na druhou stranu to, že to používám přes střídač, mi tu cenu zase zvyšuje nahoru. Jo. Další věc je, že samozřejmě ještě je tady nějaká účinnost nabíjení baterek. To znamená, jestliže já to počítám tak, že mi ty soláry vyrobějí tu energii, tak ten solár do té baterky strčí asi o, řeknu, 25-30% víc, než se z ní potom vytáhne. Jo? Takže já reálně na to, abych měl jako kilowatthodinu na výstupu střídavou, tak potřebuju odebrat 1,25 kWh z baterky a na to, abych 1,25 kWh dostal z baterky, tak do ní musím strčit, odhadnu, 1,5 až 1,7, možná víc, podle toho, jaká je to baterka a jaká je to nabíječka, kWh ze soláru. Jo. Takže já vlastně ty soláry potřebuji mít docela slušně předimenzovaný na to, aby mi tohle to fungovalo. Ale já jsem se podíval tady na ten výpočet a chtěl jsem jenom ukázat, nemyslete si, že elektrika uložená do baterie je elektrika zadarmo. Není. Mnohem lepší je tu elektriku využívat ve chvíli, kdy ji máte, do baterek ji nedávat a rovnou ji pálit. Pokud vám v opotřebení baterky cenově vyjde takhle vysoko, jako je u těch olověných akumulátorů, tak potřebujete, prostě i kdyby tam ty akumulátory byly, tak není dobrý je prostě využívat pořád. Je dobrý je využívat třeba v nouzi, když mi jako vypnou elektriku, jo, ze sítě, ale pokud mám elektriku ze sítě, tak u olověných baterek je levnější kupovat elektriku ze sítě, než si vyrobit ze soláru a potom ji jako večer spotřebovávat. Takže to je jako věc, kterou by si měl každý uvědomit, když se navrhuje systém. Já jsem si tohle spočítal a proto jsem vybíral měnič, který umí nepoužívat baterky, pokud je síť. A zatím jsem to ještě nepřipojil, jo, mimochodem. Nemám čas, hele, na nic, jo. Prostě jsou prázdniny, já nemám čas. Teďka budu kupovat baterky a protože jsem dobytek, tak tam dám autobaterie. Můžete mi jako napsat, jaký jsem pitomej. Ale můj cíl je udržovat ty autobaterie nabitý, vůbec je necyklovat, veškerou energii z panelů spotřebovat, protože mám dost spotřeby na to, abych ji spotřeboval, tu energii. A to, že ty baterky se udržují nabitý, budu využívat jenom v případě, že nepůjde elektrika, pro takové ty záložní věci, jako aby mi šel plynový kotel a já nevím, aby mi šel internet, nebo prostě takový drobnosti. No, takže tak. A můžete se teďka vyřádit na mě v komentářích. Čau!